Takže já všem přeju dobrý den. Dneska jsem si pro vás připravil video, ve kterém uvidíte a uslyšíte základní informace o tom, co je to VAZUP, dále jak se registrovat a výhody, které budeme mít z toho, pokud budeme VAZUP používat a dále doporučovat. Takže co to je VAZUP? VAZUP je internetový prohlížeč, který má být oficiálně a bude oficiálně spuštěn 1. července roku 2012. Pokud nevíte, co je to internetový prohlížeč, tak je to třeba u nás oblíbený Seznam, případně Opera, a nebo ve světě nejvíce používaný Google. Všechny tyto společnosti, jako je Google nebo i Facebook, mají zisky hodně přesahující několik miliard, a to protože mají hodně uživatelů internetu, které používají služby. Uživatelé vlastně těmto společnostem vydělávají neuvěřitelné zisky, ale samotný uživatel z toho nemá nic. To se má ale všechno od 1. července změnit. VAZUP bude totiž první globální společností, která bude platit uživatele za to, že budou využívat jejich služby. Takže bude stačit, když se přihlásíte na stránky VAZUPu, třeba místo Seznamu nebo Google, případně jiného prohlížeče, a nastavíte si VAZUP jako domovskou stránku. To bude jediné, co musíte udělat. No a od této chvíle, jakmile to uděláte, tak vám VAZUP bude za to platit. Určitě si teď říkáte, jak je to možné, co z toho ta společnost bude mít. Takže je to úplně jednoduchý. Když se podíváme třeba na televizní stanice, tak třeba Nova nebo ČT nebo Prima si taky konkurujou. Jo, mají nějaké ty své people metry, kde se zjišťuje návštěvnost, nebo jak se kdo na jaký dívá pořad. No a na základě toho, která televize je úspěšnější, tak je tam pak více reklam samozřejmě, a pak si ta televizní společnost může taky diktovat ceny za tyto reklamy. No a to stejné je vlastně i tady u těch prohlížečů. Takže vlastně čím ten prohlížeč má více uživatelů, tak je tam více reklam. Samozřejmě si ta společnost může diktovat ceny za tyto reklamy a z toho má vlastně zisk. Takže co bude vlastně naším cílem? Naším cílem je přilákat co nejvíce uživatelů do tohoto programu. Máme na to vlastně čas od této chvíle až do 31.3.2012, kdy bude tato možnost si přivydělat ukončena. Takže jsme to teď právě my, kteří pomáhají budovat VAZUPu velkou síť uživatelů, a dostaneme pak za to také odměnu. Nemusíte se ničeho bát, registrace do VAZUPu je zdarma, bude to jenom zdarma, nejsou zde žádné skryté poplatky, není potřeba něco kupovat ani prodávat. VAZUP je vlastně takový unikátní koncept, který tu ještě nikdy nebyl, nikdo ještě nic podobného nedělal. Takže asi tak o VAZUPu. Teď se můžeme podívat, jak se do něho registrovat, pak si řekneme ještě dál, ať se do toho nezapletu. Takže pokud vás někdo oslovil, jo, tak vám určitě poslal i takový nějaký registrační link. Takže pokud na ten link kliknete, tak se dostanete na stránky VAZUPu. Tady je to na nějaký vánoční motiv, protože jsou Vánoce. No a tady máte prázdné políčko, do kterého vypíšete svůj e-mail. Jakmile ho tam vypíšete, zmáčknete, kliknete na Go a přijde vám e-mail, který bude vypadat asi nějak takhle. Jo, a nahoře budete mít vy svůj link, který můžete používat k tomu, abyste oslovili další potenciální uživatele, a uživatel se přes tento link zaregistruje. Co z toho budete mít, si řekneme za chvíli. Nerad bych se do toho zamotal, takže to je ohledně té registrace. Dále, jak vidíme v tom e-mailu informačním, máte napsané nějaké věci, jako že třeba projekt se začal vytvářet už v roce 2007, od té doby se na tom pracuje neúnavně.
už do toho bylo investováno přes $2 miliony a více. No pak vlastně se dozvíme to, co z toho budeme mít. To znamená, že za každého člověka, kterého my zaregistrujeme, máme $1. To znamená, že pokud třeba zaregistrujeme pouze 5 lidí, jo, samozřejmě, že určitě to bude víc. V té první linii, ta je neomezená, tak z těch 5 lidí, těch 5 přivede dalších 5 a td. Až do 5. generace. Jo. Čili tady bude ta stopka, takže záleží na vás, kolik si přivedete lidí do první linie a pak máte vlastně penízky až do té 5. Takže záleží jenom na vaší šikovnosti, kolik si vyděláte. Jsou zde nějaké základní informace, takže pokud si to tady rozkliknete, tak vidíte vlastně tady třeba dolar faktor. Takže co to je dolar faktor? Dolar faktor bude to, co budete dostávat každý měsíc po 31.3.2012. Teď jsem se zamyslel, se omlouvám. Takže dolar faktor se bude stanovovat podle toho, kolik budete mít vy pod sebou zaregistrovaných lidí. Čili když budete mít pod sebou 50 lidí, bude dolar faktor 50. Pokud bude to třeba 200 lidí, bude to dolar faktor 200. Pokud to bude 3000 lidí, tak to bude dolar faktor 3000. Pak tuto částku budete vlastně od 1.4. dostávat měsíc co měsíc na svůj účet. Podle toho, co jsem zjišťoval, tak peníze se budou přeposílat na internetové peněženky. Nevím, jestli to ještě bude AlertPay anebo PayPay, ale každopádně peníze vám tam budou chodit a pak si vlastně z těchto internetových peněženek můžete peníze převádět na své vlastní účty. Takže registrujte, bude se vám pak zvětšovat ten dolar faktor. No, co bych vám ještě tak řekl? Takže vlastně ty základní informace jsme prošli. Takže teď vás vlastně čeká ta předregistrace. Od 1.1.2012 bude pak spuštěné stránky v několika jazycích, jo? Čili vlastně pak, až vám přijde na e-mail nějaký odkaz od této společnosti, tak na něho kliknete a vám se otevřou vaše stránky. Vazub, ve které budete mít vlastně i svou kancelář a tam vlastně v té kanceláři pak už uvidíte, kolik máte pod sebou zaregistrovaných lidí až do té 5. linie a také tam vlastně uvidíte výši toho svého dolar faktoru, který se vám vlastně do toho 31.3. bude stále zvětšovat. Po tomto datumu se vám to i zastaví a ta částka bude pro vás konečná. Pak tuto částku budete dostávat každý měsíc na účet. Jak dlouho, může to být třeba 10, 20 nebo i 50 let, záleží na tom, jak dlouho ten prohlížeč bude, ale já si myslím, že pěkně dlouho, určitě až do mého důchodu. Takže tolik od Vazubu. Takže 1.1.2012, tady mám informaci, bude předzahájení, takže to vám dojde ta oficiální webová stránka. Dolar faktor jsem vám říkal, já se omlouvám, to vám tady tak narychlo všechno dané. Takže 1.4.2012 až 36. bude spuštěna beta verze, bude to testovací fáze, jo, čili to už budeme mít nějaké i stránky, na které se můžeme dívat, případně si už nastavit jako domovské, za to už bychom měli dostávat taky peníze. No a hlavně od 1.4. přijdou ty webové stránky do režimu online a my vlastně začneme vydělávat. Krok po kroku budou spouštěny různé služby a programy, budou prezentovány jako domácí práce, domácí zábava, jo, budou tam nějaké novinky, jo, z internetu budou tam nějaké hry, filmy, prostě to, co bývá běžně na internetových prohlížečích. Vazub se teda má vlastně stát takovým dokonalým nástrojem internetu. Bude možnost zde i vytvářet své osobní webové stránky a to celá zadarmo, takže běžný uživatel nemusí platit za to, že si vytvoří třeba webovky někde, jo, což vlastně taky využíváme.
No, jinak od 1. července 2012 bude teda spuštěná finální verze, která již bude plně funkční, jo, a kterou vlastně už můžou používat i běžní uživatelé, kteří se do té doby třeba ještě neregistrovali nebo o tom nevěděli. Takže to je asi tak o tom spuštění všechno. Teď ještě ohledně toho, i kde bude společnost brát peníze. Jak už jsem říkal, společnost bude brát peníze z reklamy a protože určitě těch lidí, kteří teďka momentálně registrují po celém světě je hodně, tak si říkáte, na nás určitě ty penízky nevídou. Jo, určitě je to nějaká blamáž udělaná a teda, takže strach o to mít nemusíte, protože mezi členy se má rozdělovat 50% ze všech příjmů, co vlastně Vazub vydělá. A samozřejmě těch 50% dalších si ponechá i vlastníci Vazubu, jo, a také akcionáři, kteří určitě do toho vložili nemalé prostředky a ještě vkládat budou. No, aby jsme měli takový malinký přehled, kolik vlastně se dá vydělat na prohlížeči, tak si vezmeme jako jednoduchý příklad například Google. Ten využívá miliony uživatelů denně a vlastně nic jim neplatí, že jo? Takže všechen zisk z reklam zůstává Google. No a za poslední čtvrtletí měl třeba jenom Google zisk více než 3 miliardy dolarů, které vydělal pouze na reklamě. Jo, a to už samozřejmě nemluvím o dalších příjmech. Takže penízky budou vždycky a můžeme se taky podívat na to, jak se jaká společnost Vazub vede. Takže hlavně se začali lidé registrovat něco kolem 16., 17., 12. Jak vidíte, je tady raketový zestup. To je dokonce tak veliký, že to trhá světové rekordy a má to být zapsáno do Guinnessovy knihy rekordů jako to, že byly stránky nejvíce navštěvovanější na světě. Pokud se podíváme, jak si vede registrací Česká republika, tak Česká republika je v současné době na krásném 3. místě. Hned před ní je Indie a Spojené státy americké, za náma je pak ten zbytek, takže český tým si vede suprově. Ohledně českého týmu bych chtěla říct ještě to, že jsme založili skupinu na Facebooku, jo, na to, že skupina jede teprve od 19.12. máme 40 členů, takže pokud se zaregistrujete, nemusíte mít strach, že vás necháme na holíčkách, můžete se k nám přihlásit a já sem dávám veškeré nové novinky, aktualizace, co nás všechno čeká a to. Takže nemusíte mít strach. Jinak, jak už jsem říkal, Vazub je zdarma teď a bude vlastně navždy. Takže registrací do Vazubu nic nestratíte, můžete tím vlastně jenom získat. Můžete si vytvořit zajímavý pasivní příjem, který můžete dostávat každý měsíc až do konce svého života. Nebo pokud neklekne internet. Hodně lidí má také strach z toho, že internetové stránky, no ten prohlížeč bude v angličtině, strach z toho mít nemusíte, protože je samozřejmé, že stránky budou ve všech jazycích, takže budou samozřejmě i česky. Jo, to se vlastně týká i toho prohlížeče, takže v současné době je to v angličtině, ale není problém si to nechat přeložit a to by asi tak bylo zatím všechno. Ještě se můžeme podívat na to, kolik se zaregistrovalo lidí jenom za 4 dny. Vy jste viděli, že vás nebalamutím. Čili bylo to něco přes 24 000, ale teďka to nemůžu zrovna najít. Ale tak to už je jedno. Takže tolik o společnosti Vazub. Jo. Pokud chcete nějaké další informace, není problém je napsat na e-mail. Takže přeju mnoho úspěchů. Omluvte moje koktání, ale dělám to poprvé, takže doufám, že jsem vám nějaké informace poskytl, protože mi chodilo dost otázek, takže jsem se snažil vám aspoň nějakým takovýmhle způsobem vám tuto společnost představit. Takže já se budu těšit a přeju vám všem pěkné registrace a vysoký dolar faktor. Přeji pěkný zbytek dne.
Naschledanou.